Dne 13. prosince 2018 se na naší škole v tělocvičně konala akce Advent. Na tento den jsme si pro naše příbuzné a známé připravili řadu vystoupení, která se konala ve dvou časech. První vystoupení se konalo ve 2 hodiny a druhé o 16:30 v naší vánočně vyzobené tělocvičně. Tématem vystoupení bylo kouzlo Vánoc. Každý si představujeme totiž pod pojmem Vánoce úplně něco jiného a proto si připomeneme, jak se slaví Vánoce u nás. Jako první vystoupil nižší stupeň s překrásnými tanečky, písněmi, básněmi, betlemskými příběhy, koledy a pohádkou Suzna Zlato. Mezi pauzách jsme se například dozvěděli o historii vánočního stromku, co je to koleda, jak se slaví Vánoce v jiných zemích a dlouholetou tradici vánočního cukroví. Poté vystoupil druhý stupeň s písničkami, tanečky, pohádkou Popelka trochu jinak a také s nádherným stínovým divadlem, kterou si pro nás připravila 9. třída. A tady jsme se také mezi pauzách dozvěděli, proč se věší melí, jakou funkci plní vánoční strom, jak nejlépe připravit kapra a jak se slaví křesťanské svátky jinde. Na závěr programu vystoupil náš učitelský sbor s několika žáky. Jak vznikal kouzelný advent? Kouzelný advent vznikal s láskou, a to tak, že všechny paní učitelky se vždycky domlouvali, přemýšleli, co by jejich třída mohla nacvičit. Naučili je to a mým úkolem jako rejži, jak mi tady říkají, bylo dát jenom dohromady, tak jak půjdou za sebou. To je vlastně celý můj úkol. A protože to paní učitelky nacvičili, vymysleli dobře, nacvičili s dětmi úplně výborně a děti to nádherně odtančili, tak mohl vzniknout nádherný kouzelný advent. Letos byl kouzelný advent ve znamení soutěže o nejkrásnější vánoční svícen. Soutěžících bylo opravdu hodně a proto pro porotu bylo hodně těžké vybrat ten, který je nejhezčí. Nakonec se ale našel ten nejhezčí svícen. Jak se vám líbilo představení tady? Představení se mi moc líbilo. Líbily se mi všechny třídy, jak vystoupili, jak si to krásně připravili. Líbilo se mi taky, jako, jak se to pojalo, že vlastně Vánoce jsou svátky křesťanství, i když já nejsem věřící, ale líbilo se mi tenhle způsob provedení. Součástí kouzelného adventu byl také vánoční jarmark, kde si bylo možno zakoupit nebo prohlédnout různé a pěkné výrobky našich žáků. Dále byla otevřena ve školní kuchyni malá kavárna, kde si nášníci mohli poslat a zakoupit zákusky. Pro školní televizi Bezruš TV a pro zprávičky České televize se hlásí Aneta Fiešová a Ondra Kostka.